Byl to stínový skřítek, jehož křídla byla temná jako noc. Morvak toužil pomoci a chtěl ovládnout magii švitořů. Postupně získal několik dalších skřítků na svou stranu a začal plánovat, jak ukrást magii slunovratu pro sebe. Když se to dozvěděl Eldor, pochopil vážnost situace. Věděl, že pokud Morvak získá magii slunovratu, mohl by způsobit zkázu nejen lesu, ale i celému okolnímu světu. Eldor shromáždil své nejodvážnější společníky, skřítky s křídly plnými světla, a vydali se na cestu za magickým pramenem, který by mohl posílit jejich sílu a pomoci jim porazit Morvaga. Jejich cesta byla plná nebezpečí a zkoušek. Museli se vyrovnat s ostivými pastmi, magickými záhadami a vlastními obavami. Během svého putování se naučili novým dovednostem a posílili své pouto mezi sebou. Nakonec dorazili k magickému prameni a spojili své síly, aby získali ještě větší moc. S novou silou a odhodláním se vrhli do finální bitvy s Morvagem a jeho stínovými spojenci. Vykázali neuvěřitelnou statečnost a využili svých jedinečných schopností k poražení zla. Když Morvag byl konečně poražen, jeho temné křídla ztratila svou moc a on byl uvězněn v hlubinách lesa. Švitoři se vrátili do svého domova jako hrdinové a obnovili rituál slunovratu. Les znovu ozářila magie a krása, díky kterému rozkvétal. Eldor byl nadále vůdcem, ale skřítci nyní chápali, že pravá síla spočívá v jednotě a ochraně světa kolem nich. A tak pokračovala legenda o švitořích, skřídcích s křídly plnými světla, kteří vydali svět před temnotou a ukázali, že i ti nejmenší mohou mít obrovský vliv na osud světa. Za 7 horami a 7 lesy leželo království zvané Elandria. V tomto království vládla král Petr a královna Alena, kteří měli jedinou dceru, princeznu Elišku. Princezna byla všemi oblíbená pro svou krásu, laskavost a moudrost. Jednoho slunečného odpoledne princezna Eliška se rozhodla projít královskými zahradami a číst si pod vzrostlým jabloňovým stromem. Zatoužila po chvíli klidu a odpočinku. Vzala si sebou svou oblíbenou knihu, Pohádky z dávných dob, a ponořila se do světa dobrodružství a kouzel. Když se ponořila do čtení, zaznamenala slabý šepot větru, který jí přinesl neznámý hlas. Princezno Eliško, ozvalo se tiše, jsem kouzelný jeřáb jménem Lumière. Byl jsem zaklet do této podoby zlým čarodějem a jediný způsob, jak se mohu vrátit zpět do své původní podoby, je najít ztracenou perlu magie ukrytou na samém vrcholu věži času. Princezna zděšeně zavřela knihu a podívala se kolem. Nikde však neviděla žádného jeřábea. Kde jste, Lumiére, zeptala se princezna s nedůvěřivým pohledem. Hledáte mě zbytečně očima, princezno, ozval se hlas znovu. Tentokrát se ozval z její knihy. Když princezna otevřela knihu, před ní se zjevil malý zlatý jeřáb s krásným perlem na krku. Lumière vysvětlil princezně, že perla magie byla ukradena z věže času zlým čarodějem, který chtěl získat neomezenou moc. Perla byla klíčem k časovým branám, které mohly ovlivnit minulost, přítomnost i budoucnost. Zlý čaroděj chtěl tuto moc zneužít k ovládnutí království. Princezna se rozhodla pomoci Lumiérovi a odhalit zlým čarodějem. Společně vydali na nebezpečnou cestu k věži času. Na cestě se setkali s různými překážkami a strastmi, ale vždy dokázali překonat všechny nástrahy díky princeznině odvaze a Lumiérovým kouzelným schopnostem. Nakonec dorazili k věži času, kde se museli utkat s čarodějem v epickém souboji. S pomocí perly magie, která jim dávala sílu a moudrost, princezna Eliška a Lumière dokázali čaroděje porazit a perlu vrátit zpět na své místo. Za svou statečnost a obětavost byla princezna Eliška odměněna. Její jméno se stalo legendou, kterou vyprávěli všem budoucím generacím. A zlatý jeřáb Lumière se stal královským ochráncem a věrným druhem princezny Elišky až do konce jejich dní. A tak skončil příběh o ztracené princezně, která na hodinu odložila své povinnosti a ponořila se do světa knih.
Tato hodina čtení ji zavedla do dobrodružství, které změnilo nejen její život, ale i osud celého království Elandria. Děkujeme, že jste se s námi vydali na dobrodružství do kouzelného lesa plného skřítků o princezně. Tento příběh nás učí o síle jednoty, odvaze a věření v dobro. Pokud jste si užili tento příběh, nezapomeňte dát like, sdílet a přihlásit se k odběru pro další fantastická dobrodružství. Připojte se k nám zase brzy.